Pera místo prstů nebo kuchu místo pusy? Vyšší holka nebo malá holka? Mladší, 12 let. Už byla policie. Menší. Vítáme vás tady s Kubou. Dneska si dáme třetí díl našeho oblíbeného Would you rather. AKA to nebo to. Takže like, odběr. A enjoy. Jít na rande s Andrew Tatem anebo se sladkou Denčou? Kámo, já bych šel s Andrew Tatem na rande, ty vole. To si piš. Já bych šel s Denny hned. Že jo? Spiš. Bych se povozil, ty taky. Bys mě neviděl už nikdy. Já bych dal dohromady Andrew Tate a Sugar Denčou. Kámo, to by byla diskuze. Ono by ho nenechala říct ani slovo. On by ji nenechal. On dobře argumentuje jak svině. Jasně, že by argumentama vyhrál. What color is your baguette? A prostě má navrch mentálně. Ale ona by ho nenechala podle mě říct ani slovo. Like bitch not even talk. Byla v Real Talku, ty, já se těším, až to vyjde. Jo? Jo. Ty jsi byl v Real Talku, jsem to ještě neviděl. Ten má to úspěch. Je to dobrý? Byl v trendech? Jo. Lord. Takže ty, to je další kanál, kde jsi byl v trendech. Já, prostě já to přijde, Kubiku. Ale já to cítím, 2023 to přijde. Ne. 2023 tam už není jediný video, který by se tam stalo. Něco vymyslím. Mít děcko hned teď, anebo mít děcko nikdy. Teď. Hele, jako já se nad tím přemýšlel. Vždycky to pro mě bylo jako hrozný strašák. Jsem na to strašně mladý, ale pak ty lidi začnou mít okolo tebe děti. A tebe teď bylo kolik 20? 27, teď mi bude 28. Teď nikdy. No, prosím. Dva týdny. Yes. No, a říkám si, za prvý, jako už by to nebylo zvláštní, za druhý, jako to dítě dokážeš nějakým způsobem už zabezpečit. A content máš na to. Nad tím jsem ale teďka přemýšlel, abych to nedělal. Tak jako jasně, nejde jako pes, prostě fakt. Hlavně to... nevíš, jak se to bude vyvíjet, prostě ty tomu dítěti můžeš potenciálně život, si myslím. To dítě ti neřekne, víš, jako ne, nechci natáčet. Přestaň! Ale pak za 15-20 let, dejme tomu, bude famous, přitom třeba vůbec nebude chtít a je to takový, že mu vlastně hrozně moc ovlivní život. Nedělal bych to. Taky bych to asi nedělal. Nevím. No ale kámo, já chci mít dítě, hrozně chci mít dítě, ale tak ještě bude 28, to už víceméně je věk jako na to. Je no, a ty? Ale já to radši takže... teď nebo fakt nikdy? Nikdy. A ty nechceš jakože... Já mám ten horizont prostě mé budoucnosti takový, že tam není žádný fáze dítě. Okay. Ale může se stát, že se někdo naskytne, s kým by to šlo. Ale není to můj goal. Většina lidí to má nastavené, že to dítě musí být. Já tak nemám. A kdyby se to naskytlo, aniž bys to plánoval? Vydáš pěstí obřicha? Tak jsem točil na TikTok. Vy vidíte, že na to máš věk, takže si myslím, že to ano. Dítě klidně už komentálně. Já už mám takové děti. Okay. Mít sex s holkou tvýho nejlepšího kamaráda, nebo tvůj nejlepší kamarád sex s tvojí holkou? Můj kamarád s mojí holkou. Jako seš ty ten do***nej, ale máš čistší svědomí. A můj nejlepší kamarád tak jak kot. Ten už mi tolik věcí udělal, že podle mě, kdybych mu obtáhl starou, tak je to nejmenší, co jako bych mu, mámu bych mu vzal pak. Mávne rukou. No asi radši mě, protože tak okay. Ty budeš pak ten jako dobrý vlastně. Okay. Okay. Mít malý péro, ale velký lítka, nebo velký péro, ale malý lítka. Tak se pojďte na naše lítka, jak jsme si vybrali asi. Měl bys radši péra místo prstů, nebo k***u místo pusy? Ale to je někdy tak absurdní, ale když si to představíš. Já si to představuji. Když si to představíš, kámo. Když někomu dáš facku. Nebo čau. Nebo kámo, když nějaká hodholka. Ty to máš, to je stisk, ty vole. Ty vole. A hlavně někomu dáš takový dick slap. S tou by si někdo nechtěl prát, protože prostě nechce dostat dick slap. Já bych volil určitě péra místo prstů. A že kámo, těžko... vyfakuješ, tak ale ho jako vyfakuješ. Ty vole. Nechceš mít k***u místo pusy. Ne, no, radši ty péra. Kámo, ale kdybys měl ty k***u místo, vole, pusy a já. Já si myslel, že jste obojí a pojídla. Jeden rok bez sexu, nebo jeden rok bez fitka? Jeden rok bez sexu. Ty? Souhlasím. Pojď. Jo. Rok bez fitka chcípnu. Tak. Vyšší holka nebo malá holka? Tak vyšší než já. Ne, jakože na 170 plus, nebo třeba do 160. Malá holka. Taky. A jako u mě jsou víceméně všechny prostě jako menší, že jo, ale... Já jsem měl docela vysoký holky, první moje holka měla nějakých 173, Sára myslím taky, Čepánka byla první malá, mám radši menší. Mladší. Menší. 12 let. Proč mi byla policie? Menší, Kubo. Raději ztratit schopnost mluvit, anebo ztratit schopnost číst? To bychom byli dobrý youtuberi, kámo, kdyby se si sedli. To je úplně hlavní komunikační základ, to je to, co dělí ty vole zvířata od lidí. Můžeš poslouchat audioknížky, prostě, třeba tady bychom nemohli číst ty otázky, ale... Je musíme poslat hlasovka. Je to značně. Navždy bez vousu, nebo total pleška? Pleška. Říkáme, vypadám plešatě hrozně. Ono strašně záleží, jaký máš tvar hlavy. No, když jsem byl na základce, tak jsme s klukama si řekli, že se všichni oholíme. Některý vypadali fakt dobře, já jsem zjistil, že mám hlavu jak kaštan. Fakt to k***a nevypadalo dobře. Já si pamatuju, a to jsem byl na prvním stupni, večer jsem se šel ostříhat, ráno jsem vstal, svítilo sluníčko, bylo 7 ráno, krásný letní den. A já jsem viděl jenom svůj stín na skříni, když jsem se šel oblíct. A kámo, viděl jsem takovýhle uši a takovýhle malou hlavičku, ty vole, a začal jsem brečet.
Záleží na tvaru hlavy, no. A jak radši, když máš jako a ty bys byl dobrý podle mě plešatej. Já myslím, že ty bys když máš ten plnovous, tak to podle mě ne. Prostě by byl Kratos, no, ofiko. Jo, no, jako k tobě by to i sedělo, aby vypadal hrozně. Já jako nechtěl by být bez vousů, ale taky by šel asi radši. No, já si držím to, že jsem jeden z mála fitnessáku, co má ještě vlasy. Myslíš, že ty to potká? No. Myslíš, že ne už? To už jo? A neřídnou ti vůbec nebo něco? Právě, že ne. A někdy to píšou lidi, třeba nějak to vyfotím nějak divně a oni, a už ti tam, už ti tam jde, ta headline je furt stejná. Podle mě jsi měl tím víc jak Petr Már. Co tam bylo taky teď hodně komentářů. U toho filmu, no. Ale v řeku mi poslal, to je měsíc zpátky, jsme poslal nějaký selfiečko od někoho, nebo něco, nevím. Přísávám vám, že jsem si myslel, že to je Petr Már. Metr pár, prostě extrémní Metr Már. Radši pít z týden nemytého shakeru, nebo jíst měsíc neumyté krabičky. Jíst z krabičky. Jo, ten shaker je fakt zlej. Já se tady přiznám, to je moje nejhorší vlastnost, jo, ale moje konzumace shakerů je extrémní. Jakože extrém. Máš můj? Nemám, nebyl tam, ne. Ty tam furt nebyl naskladněný. Já mám ten stejný, akorát tam není, není to prostě tvůj. To není ono. Každopádně, prostě mi se strašně stává, že to zapomínám. Já vůbec. Ne, to otevírám. A pak to prostě můžeš vyhodit. To když to tam necháš rozný. Díl než dva dny, pak to můžeš vyhodit. Arnold nebo Jay Cutler? Arnold. Jednoznačně. Podvíz svoji přítelkyni. A nebo snitchovat na kamaráda, který pak dostane 25 let na tvrdo. Bros over house. Tam to je jednoznačný tady za mě. Bros over house prostě. Jako 25 let je hodně. Ještě 25 let. To je hodně. Prostě i, ale i kdyby to bylo na rok. Kdyby to byl ty, prostě tak jako že jo, tebe snečnu. Nečekal jsem nic jiného, aby se ptáte, proč se nevídáme. Vždycky bros over house, ale i tak 25 let. Kámo, i kdyby to bylo na rok. To by prostě musela pochopit ta holka. Jako jo, když jí podvedeš, tak třeba na půl roku má zlomený srdce, ale kdyby 25 let týpek seděl v base. Neuděláš. Ne. Ještě tvůj nejlepší kamarád. Tak představ si, kde je tvůj nejlepší kamarád. Ale ne. No. Tak poslal bys ho na 25 let do bání. Uvidíme. Ne, to prostě nejde. To nejde, absolutně. A ty host, teda ty holky. Teda holky. Autokorekt mi tady skočil. Zápas s Benem nebo Gáborem? Větší šanci mám u Gábora. Taky si myslím. My jsme vlastně oba zkusili s oběma. No, jasně. S Gáborem mě to víc bolelo. To si pamatuju, že ten mi zlámal, nebo ne zlámal, ale měl jsem prostě úplně f*** žebra asi. Vím, že měsíc, dva měsíce jsem nemohl benchovat. Ben mě umotal jak svině na zemi. Pamatuju si naší diskuzi, kde si vytvrdil, že není problém. Hele, my jsme měli s Kubou hádku, nebo ne hádku, ale prostě dohadovali jsme se. A Kuba. Ben má 70-80 kilo, není možný, že bych ho neurval na sílu. A já říkám, to mě zrovna smotal ten den, si myslím, že jo. A já říkám, kámo, já si myslím, že tě prostě to, ale říkám se zároveň, máš fakt na několik, 50 kilo navíc? Asi 50. No, takže jako to udělá hodně. No, jak to dopadlo? Jenže nebejt toho kimona, tak ze spoustu, kimona. Ne, ze spoustu věcí vylezeš. OK. Vykroutíš jako myslíš v MMA, kdyby to bylo? No, i klidně čistě grappling, ale ne s tím kimonem. Okay. Protože když chytne kimono, tak já si můžu pojebat, okay. Nevylezu z toho. Okay. Ale podle mě prostě, když si třeba už trochu spocení, tak prostě vyklouzneš ze spoustu věcí. Podle mě, tam není zápas v čem, ale dobře, berme MMA. No jasně, tak jako řekněme, že mám nějakou přípravu, nepůjdu úplně takhle jako spatra. Dejme tomu máš 3 měsíce. No, tak já berem mám větší šanci, protože bych si držel ten distance. Jo. Oni váží podobně s Benem, podle mě si myslím. Gábor je docela jako... No, já myslím, že bude mít víc třeba, ale třeba plus minus 5 kilo. Ale Gábor měří třeba 1,70 a Ben má jako skoro 1,90 vysoký. Tím párem bych to hrál na ten distance a prostě bych nepustil go k sobě. Jako já bych šel určitě s Gáborem, protože s Benem bych neměl, jako za 3 měsíce bych se nenaučil absolutně nic na zemi nebo jako něco málo. S Gáborem bych taky dostal na 100%, ale aspoň bych jako umím dvoják aspoň, víš, že bych se tam takhle, bych se tam zapal a nechal bych se řezat. Že jít jako Ben proti Gáborovi, tak já věřím víc Benovi. Já taky no, určitě. Volím si menší zlo, no. Tohle je všechno dnešnímu videu, díky Kubovi, že dorazil, my se vidíme zase příští týden. See ya. Čus.